Čau, vítejte u našeho nového vlogu z májových slavností 2025. Připravte si popcorn a dietní kolu, začínáme. Máme dechovky v Dobříši, jo. Já jsem moc těší. Tak co, jak se ti líbí májovky? Jsou moc dobrý. A přijdeš za náma příště, jasný. Jasný. Mně je úplně jasný, jaká je oblíbená samolová kategorie a to je prostě, to jsou dechovky, že jo? On to má rád, on to má rád. Juice WRLD tam půjde hrát. Ale musíme s těma důchodcema vibovat prostě. Hell no. Kámo, ten borec stojí jak Hitler, skurva. Vidíš to? V tom šedivém. V tom šedivém? Jak tam sedí stojí u toho auta a čumí na ní úplně vepředu, kámo. Jo a jo. Koupit samolovou, koupíme balónek prostě. To péro, takový to chlupatý, kámo. Víš, jak to je takový péro s tím kloboučkem vždycky. Martin, nevím, jestli přijde. Je, ale tak Já on... ho zavolám, kámo. Vole. Kámo, mě to vede ten skibidi zmrt. Kam mě to vede ten skibidi zmrt? Co? Já se, kámo, doufám, že jde, vole. Jako jestli ne, tak to jsem to srne. Nebo tam já neslyším. Já nevím, s kým půjdu vole na kladivo jinak, ty vole. Že ve třech je to Svíčkem. Tak dobrý, jak s osvíčkem, no. Tamhle jede Samuel, to je on, jede autobus. No way. No way. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Co to je za pozdrav? Dobrý den, tak jo, máme se skvěle. Točíme vlogísek, jakože. dokumentem. Chtěl taky vybrat. Tak jdem si vybrat peníze. Vyber si kolik chceš, Miliony. Já si vyberu litr. Já přebíjám vždycky přes tramvaj, ale říkám, nikdy mě nedostanou, vždycky mě málem srazej. Ale jakože... Víš, koho taky nedostanou? No, Samuelův internet. Kámo, tak ten Minecraft meč nafukovací, Tak ten chci, kámo. Tam pak ho strčím do prdele. No. Tak jo, ty jsi byl za tou bankéřkou, že? Co za 1100 teda? 1100? To stovka, jako to bylo jenom jako... To je jako bonus. Pikachu s Píčou, tak má ten ocásek takovej ceckatej, Ale moneta. Debile, tady si můžeš vybrat peníze. Kam jdeš? Ti to říkám, a ty se... Langoše, tak to potřebuju. Pokáč, no way. Ale jako kámo, dobrý výběr tady mají to jako náhrdelníky, ty šperky, ty vole. Tak jo, jdem do Penny. Už jsi vymrdanej. Sám k tomu řekneš. Tak to bude nový emote jako. Já vždycky teda čekám, až dropne jako černá nebo červená, no, ale spíš to většinou pane na černou. No, dobře. Na co sázíš? Červenou má černou? Černá, kámo. Kámo, červená. Co to je za kempej, kámo? Kempujou přes Penny, ty vole. Balkánský sír. Kámo, Eurotrack simulátor. Kámo, to jsem fakt nečekal. Já úplně se nechci z toho Já jsem čekal, že tam bude ten balkánský. Tak co? Je veselé pořád? Není. Zklamu tě, kámo. Ale máš Red Bulla. To je asi nějakou Vodu, zase velkou vodu a hodíme do baťovu. Ty brď, tady jsou slevy, kamarádi. Hanácká, relax, ty vole. vodu, kámo. Jenom vodu, asi jo. Limetka má tam, tak to bude... Dobrý, kámo. Jo? Limetka má tady kouty. tak A já tě zvu, Dáňo. Tak jsi hodnej. Mě znaš na koruny za 12,90. Potom zadarmo pomrančí, sorry, teď mrače to je gus. Jo, předkladím se ho dej. No? To je super. Jo? Ono to prej Pomáhá. To teda nesereš, to teda jde. Půjdeš, já ti tam obtáhnu, ty sráči, na to seru. Kámo, není to strašně, hele. Někdo ti prohlídá brýle dole, Martin nebo někdo. Proč to ještě? Ještě zbyly peníze. On ti dělá srandu na poslouchu. Až do koruny, přesně tak. On je strašně chudej. Počkej, venku. Tak kam teď jdeme, jakože? Začneme to kladivem? Jdeme se podívat, co tam mají. Teď jsou fakt šikovný, kámo. Fakt. Cože? Ty vole. Ty jsou strašně šikovný, ty holky. Ty vole. No. Pokud budete cítit ke Dlubnu, víme, a houby, tak víme, kdo to je. Jo, to víme. Dobrý. Ale to už je druhá entita. Pak třetí entita. Ne, první. Vole, To stála. Druhá. To kosatka. Kámo, houbičkovej král. No. Třetí. Kámo, kolotočák. No. Čtvrtý. Horkozduška.
No. Pátý kámo Darek. To je jasný. Tak tamhle nahoru. Ale doporučil bych ti si předtím dát nějaký jídlo, ono je to lepší. No. Že prý jakoby si ti úplně udělá líp. Jo. A jsou dvě možnosti, jak jakože tam jak jsem jakože vyvezen. První je, že prostě jdeme druhý, to znamená, že už někdo visí ve vzduchu a nás tam posadí dole a prostě rovnou jedem, jo? Druhá možnost je, že jdeme jako první, posadíme se nás dole a pak nás vytáhnou nahoru, tam visíš, dokud nenastoupíte dole. A konci. Tak tu chci. Tady se gambling, no way. Mě by zajímat, co to je. Já taky nevím, co to je, ale to vypadá, že uvidíme. Tady půjdu nahoru, kámo, podle mě. Jo, na to byl bobříček a to se sedl. Co? A jo? Reference. Bobříček. Já jsem se z toho sedl, že to je fakt strašný, to je horší jak kladivo, kámo. Tak na to jdeme. Takže teď je cíl, směr Vosíček. Máme pendrek a... Chceš utrhnout? No ty máš ale jiný vole vevnitř, mám normálně bílej. Tak to se kousne. Já mám úplně lepší kámo než to, co máme. Tak dobré. Není, ale tak jako... Říká člověk, který sopě monster, jako, a říká, že sladký jako kot. Actually, já piju bez cukru a tam jsou umělý sladidla, ale... Jo. Já jsem tam byl za free a ty čurák tam čekám. Jako ty jsi herec nějaký, okay. No, já jsem vlastně hrál, kámo, teď... Ulici. Já jsem hrál Breaking Bad. Tohoto... Myslíš Voltra Juniora? Vítejte u SideQuestů se Štěpánem. Já nemůžu ani houpat, vole, ten mrtká. Nauč se houpat. Ti následně ukážu, jak funguje kladivo, jo? Ne, kámo, ne. Kladivo, Neboj se. Tebe v klidu. Ty mrtka skurvená, vole. Kámo. To je málo úplně. Ne, kámo. To je fakt crazy lidi, to je crazy challenge. To je crazy challenge lidi. Ty vole. To je fakt crazy. Vlastně tamhle vidíš, tam je to houpačku, tam jdeš. Jo! Počkej, mě napsal si Vovsíček. Jo? Vzhledem k tomu, jak naše rodina nestíhá, tak vyjedeme asi déle. Jsi posral. Že ještě ani nevyjeli. GG, tak co tam dělat, vole? My... Mě napsal Vovsíček. To je crazy parkour, tak pojď. Těžké. Parkour pro začátečníky, jak to bude, ale crazy, počkej bacha. Kráso, kámo. Tak to spomr. Ale bacha, kámo, tam se hejbe, jako ten je nebezpečný. Lidi, to je crazy. Tak jo, lidi. Crazy obíčko. Teď káněme s obíčko, tak pozor. Wow. To je crazy. Ty jsi mrtka. Jsi fakt dosral, ty jsi fakt mrtka. Štěpán tě za to neví, víš, teď ti říkám, Jo, to zvládneš, pojď, ty jsi lehkej. Ale lehkej, kámo. To lehčí jak ty, to jsi super. Držovou, vole. Jsou svaly. Hele. Ty vole. 0. To je motivace. Super, na ty piče to, kámo. Jsi schizofrení? Slyším, kámo, ty prostě zvukový vlny od Vovsíčka, prostě slyším to, kámo. A myslíš, že už jede, jako? Tak si čekáme půl hodiny na něj, vole. Do 3 čtvrtě, abychom vyjeli, no? Tak už čau. Tak jo, ve 3 čtvrtě se šla líčit, když jsme měli. No jo, to jsou ty problémy. Tak to jde. Tak jo, tak jdem. Je tam jedna nová... Jdeme na to, roztáčíme to. Nejvyšší Avenger už to roztáčí. Ale v pohodě, kámo. Light work, no reaction, kámo. Light work, no reaction. Samohle v kundě. Ty vole. Ty krás.
Kráso! Píčo! Kámo, skipl kámo náš date. Jsem večera, myslím, že chceš jako přijít odpoledne. Ne, já jsem říkal, že přestal ty sráči. Ale přiznej se, byla to holka. Takhle, já vím, že bys si chtěl... Přiznej se, kluk nebo holka? Ne, fakt ani jednou. Takže Morče, takže on dejtoval kámo toho, vole, Fréďu. Dejtoval Fréďu. Ne, co jsi fakt dělal tak důležitý, jo, odpoledne. Odpoledne? No, ty jsi říkal, že... Odpoledne jsem nehrál Minecraft, ale... No a co jsi dělal tak důležitý? Honil péro prostě. Prostě... Co? Ty jsi říkal, že nemůžeš. Ano. Že jsi myslel, že odpoledne bych tam přijel. Ano. A to bys teoreticky nemohl, tím pádem Ano, si ano. říkal. No a proč? Ano, protože úkol je škola a práce. Takže V pátek, když všichni chtějí z práce co nejdřív vypadnou, tak si To jo. Ty školu. děláš online. vždycky, kámo, ty děláš vždycky úkoly na poslední chvíli. Školu ti nevěřím shit. Ale práci možná jo. Dobře, tak práci teda bych říkal. A večer? Minecraft si fakt hrál A sám. Minecraft jsem hrál. Co jsi hrál? Na survival, protože jsem zkoušel Java. Raz, dva, tři a... Zatleskejte tady. Jo! Počkej, u nich. Takže jako zkusíme ještě jednou. Teďka budeš držet. Teď Jirko, mi podržíš péro. To je poko, kámo. To je Koko? No je, no way. Jdeme na soufy. Počkej, tam chci natočit Koka. Kámo, oddá ultimátku, dá hypercharge. Musical mayhem! Pojď ještě. To nás to vyhýluje, ne? Přicházuje tady. Tak jo, směr kladivo. Tečky jsou skvělý, jako. Jo! Zase je to Samuela, ty vole! Jo! Ty vole! Ty pičo! Ty pičo! Co, slavujeme? Jo, to už je konec, ty vole. To už byla první kolo, jo. Tak jdeme na to, já to tady mějíme, smělej si, jedeme. Tak aktuálně jsme po kladívku a tady chálujeme místní hot dog. Super, vosíček ne teda. Freak Bob. Já si myslím, že dáme ten stánek, malování obličeje, ideální tady pro našeho člena, jako. Pojď, to dáš. Kamo, Batmana si tam budeš dáš, Batmana na obličej. Ne, ty jsi Batman. A ten Štěpán má beďáky, nemůže, že jo? Ty je nemáš. Já ale nosím brýle. Takže? Ale ty je můžeš sundat.
Já mám beďáky. Vosíček, to nemá. To se bavíte, ale... No, tamhle ten stánek. Co chceš slyšet? Jezdej, pojď, ano. Hráč, pojď tam. Namalovat, tak to jí náhodou. Teď jsem byl zkoumá, jak je ten langoš dobrý. Jo. To by platilo, Vosíček. No určitě. Určitě, to se Má to fakt láhodně. Teď si jdu pro svůj langošek. Pro svůj langošek, tak se na to podíváme, jak to pracuje, jak to připravuje. Ty jo, děkuju moc. Děkuji moc. Tak se tak. Tak. Ukaž to takhle na kameru. Ty brďo. A musíš dělat taky ten pum. Jakože to mám mrdnout svůj telefon, Jak to hodnotíš? Kam máš reálně dobrý kant, to je jako sice. Seš fakt sráč. Mám ovsíčka, kámo. Ale řekni na to svůj názor, nic nebude slyšet, ale já to dodabuju, jo? Ta melodie byla tak čistá, tak plná emocí. Měl jsem pocit, jak kdybych živ chvíli žil v jiném světě. Světě, kde je vše v rovnováze. Měl jsem co dělat, abych zadržel slzy. Nebyly to slzy smutku, byla to čistá radost. Vděčnost, že tu se mnou někdo může být. Že to slyším. Velmi intenzivní. Ta etapní chuť je velmi intenzivní, protože je tam trošku nádech maliny, který jsem si vyhledal, protože jinak bych nevěděl, co to je za příruku. Je tam hodně umělých sladidel a chutná to, jako když si koupíte takový stříkadlo do držky, ale fakt ještě víc umělý. Bez Google bych si myslel, že to je třeba pomeranč, jo. Právě vyrýzal šmolince píčů. A za to pisnej, protože já jsem hrál a kámo, dostal jsem takovou tu legendární točku, kámo, jak točíš jak v kasínu, kámo. A dal mi to legendárku, dostal jsem 5krát Lava Hounda. Kámo, to je něčí sračka třeba, ale. A kámo, Mega Knighta nemám ještě, já mám všechny a nemám Mega Knighta! Točíme máváty. Slyšel jsem ruleta. Slyšel jsem správně, slyšel jsem ruleta, slyšel jsem kasíno. Hej, co bychom šli točit, kámo, ty plišáky tam na... Jo, jdeme točit plišáky. Jo, jdeme točit ty plišáky, jo, extrémně. Kámo, fakt nevím, kdy to vyhrajeme, pokud vyhrajeme toho... Hej, já chci vyhrát toho, prostě toho medvěda. Kapibaru. Líbil se ti koncert? Kámo, já miluju tohle autora. Jo? Já sleduju na Spotify. Je to no, se mi líbí, že ta Borka, kámo, ta Borka se směje při tom. Je to nový Matěj Plšek? Jo, je. Je? Jo. Tak jo, jdeme gamblit. Pojď. Já si chci doposlechnout koncert. Jdeme točit. No a čum, tady tam má provázek, čum. A jo, ale to nechytíš. To vůbec nechytíš, kámo. To musíš být zase mě tak. Jo. Pojď. Ano, no. Ty vole. Málo se chytilo tu šňůrku, málo. No, ta šňůrka. kámo, to je strašný skem, nevím. No, bez teďka. Takový sráč. Co? Borec nemá na palačinky. Fakt? Ne, ale tam říkal 220 a Borec byl úplně smutný. 220? Jo, nějak 200. Cože? A řeknu ti paní, ať vám to jede. To nedropneš. To nemůžeš udělat. Kámo, nemůžeš být. To musí taky na vozíčku. Kolikže to stálo? 120 na kvůli ovoci. Jo. Ty vole. Ale já tě ne... Tak to je crazy. Ty krát. Dobrý. Parkouristen. Parkour pro začátečníky. A stálo to za to teda, jo? Asi jo. Ale není si přesvědčený. Není přesvědčený, ještě si nerozhodl. Tak palačinky za ono. Já si proč jdeš hrát Baravko, vole. Ty to fakt? Ale to ty goated videa, ty to máš ty goated videa. Kámo, počkej, jsi retard, to budu se zacenzurovat na YouTube, co jsem pan. I usually skip this part, jakože, ale. Chápeš?
Chápeš, jako, že můžeš dělat něco užitečnějšího venku. Chce ti něco přechybí, jo? Ty mrtko, kámo, šlápneš mi ještě na ty mý boty. Vezmu ten písek a hodím tě ho do ksichtu, ty sráči nechtěnej. Komu říkáš drubu? Ty mrtko nechtěná. Kámo, začínáš je pěkně srát. Vezmu, ještě jednou, vole. Hodím ti fakt, kámo, ty čičky ti nepomůžou, ty sráči. Proč si tady mít v řece, vole. On hraje FIFA. Jo. Když tak na to... Počkej, ty sráč, kurva. Dám ti kilo, když ho trefíš do hlav. No, můžeš. Tohle. A pak silně. Profesionálně, jo. Ukáž? Pojď. Crazy přihrávka. Já myslím, že to stálo dneska za to. Jak se otočil, aby nás nevěděl. Vše? My jsme se chtěli sami rozloučit. To byl konec, užili jsme si to moc hezký. Hodnocení Bylo to rychlejší, než bych očekával. No nic, chce se rozloučit, pac a pus médvíďata. Když to tak všechno, Tak jo. když to bylo všechno,